Dušan Salfický. A nejlepší hráč týmu HC Energie Karlovy Vary, hráč číslem 92, Tomáš Závorka. Hráči dnešního zápasu oba golmani Dušan Salfický a Tomáš Závorka. Dámy a pánové, děkujeme vám i za dnešní extraligovou návštěvu tady v KV aréně a zveme vás na poslední domácí utkání základní části letošního ročníku extraligy. Karlovarská Energie v něm znovu připomínám přivítá pátek 7. března Kometu Brno. Všechny vás srdečně zveme, jenom připomínám, že se začíná až v 18 hodin a 20 minut, stejně jako všechny ostatní zápasy. Přejeme vám příjemný zbytek večera a víkendu a v pátek na hokej nashledanou.